Ahoj freak, zdraví vás Defy u 22. části Let's Play na hru The Sims 3 Tropický ráj. Tak a v minulé předešlé části Audrey přešla po žavých uhlících a teď jde výsledky dovést doručit do laboratoře. Proběhni se, to ještě zvládne. A to ještě zvládne a pak pojede sem naspátek a půjde přespat v hotelu. Jimmy Kesley? Where the fuck are you? Co tady dělá? Je, to je hezký výhled, co to je za stavbu? A proč je pěšky? Vezme si Tago. Jamie. Like really? Ona si vezme vodní asi. A, to mě baví. Jde sledovat hezky. Ježiš. Tak ahoj. Spohem, Jamie. A napiš mi. Wow. Ha, bojka. To vypadá úplně strašidelně. Tak. Jdeme za Jimmy. Na moře. Jepi! Už? Nebo to ještě nějak dlouho? Tak a teďkon se musím pustit do boje se žralokem. To se budu pokusit zmáknout. Tak. Jsme tady, teda Jimmy je tu. A Audrey se pojede pořádně prospat, protože to nebude jednoduchý vyhrát. I když jednou už vyhrála, tak po druhý se jí to taky může vymstit stejně jako ty uhlíky. A já to střinu, než se zase něco začne dít. A viděli jsme v hotelu Jamie's Resort 2224 Simoleonu, což je nádherný. Já se každopádně můžu zase podívat na hodnocení hotelu. Dávají nám 3,5 hvězdy, to vlastně nám dokonce 4,5. Přehnaně chlorovaný bazén fungoval trochu jako napalm. I'm so sorry. A opravdu jsme chtěli dovolenou tady užít, ale stručně řešeno, pokud chcete v podniku nějaké hosty, musíte to tam mít čisté, bez výjimek, taková škoda, čisté? Je to tady mám úplně vyšperkovaný. Kde je tady nějaký bordel? Say me, you motherfucker. Say me, you motherfucker. Teď to tady mám čistý, jako ze škatulky. Co se mu nelíbí, co se mu nezdá? What? What? Mě by zajímalo, jestli můžeme najmout třeba nějakého údržbáře. Spravovat údržbáře. A co když dáme takhle dva? Tak jo, tak najmeme dva. Dalšího neviditelného. To bude fajn, ne? To si můžeme klidně i dovolit. Tak. Jimmy za chvilku asi vyskyluje malování na nějakou úroveň větší. Nevím, na jaký už to má. Každopádně mohla by pak prodat už ty tři kousky. To bude mít v inventáři. Je, ono tady má nějakou kytku. Jestli se někde postaví tady okolo, tak nehraju. Nope. To je okay. Tak. Dobré ráno, běžte na snídani. Jak to, že tady jsou brouci? Gáš. Nejsou. Jsou tady někde brouci, ty moskyti? Tady někdo neviditelný. Já zase pak pokusím se opravit. Každopádně mám mouchy v bublině, což se mi vůbec nelíbí. A ne, jak se tady tlosto řeší. I don't know. Ať se kopie repelent, sakra. A zase ten neviditelný simík byla Cezie a to jsem ani nemazala keše, takže jsem Cezie natvrdo brutálně vymazala, totálně zničila ze hry. Myslím si, že ta už by se z toho asi nezviditelnila. To už by se z toho prostě podle mě nedostala. Tak, počkáme, až Jamie domalu. Já si myslím, že Caleb už bude stávat. On se chce nechat taky tetovat. OK. A chce bydlet se siminkou Valerie, což teda jakoby docela nesedí s tím, že si včera užíval s Carly. Pořád se nejsem jistá, s kým ho chci nechat
být. Zaplatíme účty, vezmeme poštu, třeba tam bude něco zajímavého. A Jamie nezahála a její dovednost malování se zvyšuje na úroveň 9. Yes! Yes. To je Val. Yep. Jdeš do práce? Za 1 hodinu, ok, snad to stihneš, ochu. To mě se prosím tě najes. Tak. Co je tohle? Soutěž o nejlepšího účastníka přehlídky? Tak. Do inventáře, please. Vzít obraz. A najíš se. Nemůžete se jít, prosím vás, opalovat na pláž. Bráníte tady ostatním, aby si vzali sushi. A kachu. Krutu teda. Tak, Kyle vezme práci na pláži. A teď, jak to, že chceš ještě jíst? Zákusek, ok, se vem. Co se tě? Proč nemůže jít? No, vidíte, jak tady překážíte. Co dělá, já vás ostatní? Já vás naprosto chápu, že vám překážím. Dát si drink v bazénovém baru. No vlastní nebezpečí. Tak. Ten obchod je tady, takže tam pojedem. Ale jako dělej, Kyle, by zase tak moc jak to že? What the fuck? A nějaký zaseklej. Oh my gosh. Dělej. A, máme diamanty nějaký nám přišly. Za kolik to bude? Za 91, wow. To jsou strašně krásný, jaký ty kamínky, taký lesklý. Z toho by se mi šiknul nějaký šperk. No až bude na praši, jak se sní jabko. Já nevím, co bylo za problém, že neuvařil ty lívance. Co jsem naklikla? Lívance anebo to druhý? Ne, lívance si myslím, že to bude. Tak, koupit. Prodat. Kereserej? Jeden, dva, tři. Enjoy it, bro. Enjoy it. Ah. Abyste uspokojili objednávku a dostali zaplaceno, přineste do restaurace tento počet porcí falafelu. Nemáme tento recept k dispozici a dost dobře ani nejde sehnat. Nebo falafel jde? Já nevím. Tak, spát. Okamžitě se běží vyspat. Kostarin krtek byl vymazaný. Něco se mu stalo špatného. Tady to fakt... Tady to fakt za chvilku vymře, tady to vlastně město se mi zdá, že se všichni si mít si zneviditelňujou. Tak, asi půjdeme bojovat rovnou se žralkem. A teď já ale nevím. V té perlové hlubině si myslím, že jich je... Jak to, že se nemůžu potápět? Je tam se ještě nemůžu potápět asi. To musím mít 9. Fucking assholes. Tak. Jeskyně mořských panen. Tam bývají dost často, ne, žraloci? I guess so. Wow, ten vodopád. No. Nic moc. Nice. Awesome. Shut up, Defy. Adria Hamada je nemocná, holčička, to nám nevadí. Tak. A mě prostě fakt dostává, jak se to strašně bordí ta hra. Jak jsou zabagovaný všichni. I don't get it. Tak, jdeme se potápět. Až uvidíme žralka, jaká se to předtím pauznu. Pokud teda dřív neuvidí on nás. Jsi na pláži? Zase to jablko? Topí se někdo? Zluž se mnou, Kylebe. Ještě jedno jabko. Pokud na jedenej docela. Jo, hodně. A pozoruj hodně. Hodně. A my půjdeme zpátky za Audrey. A je tady, takže já si to uložím. Fuj, to byla jsem se lekla.
A jdeme na to, modlete se. Mně se zdá, že nejsou taky retardovaný. Jsou ještě postižený trochu. Kousni nás, rybko. Pojď. Pojď, pojď. Pojď sem. Come on, rybí. Je, tomu to trvá, než se zakousne. Řízni se do ruky. Tělej, Audrey, řízni se do ruky. Tady je další. Ne, už jdou se prát. Sledovat chování žraloka. Sledujeme chování. A teď nám zakousne do zadku. Ne, on je fakt nějaký úplně divný. Oni se hledají místo. Už. To je divný, on je úplně mimo. Chápete to? Tak to musel si vyfotit. What the fuck? To je bug, jako se nějak jsou fakt zabugovaný. Totally. A tak aspoň je to bezkontaktní boj. To je teda útok. To je teda útok, rybičko. Teď by to bylo fakt vtipný, kdyby sežral. Už. Co se stalo? Ona je mrtvá? Žralok vám to trochu natřel. Já si myslím, že ale ona snad neumře. Vyplavat na povrch. Jde vyplavat na povrch. Tak uvidíme, schválně. Já si myslím, že je OK. Já si myslím, že je naprosto OK. Tady někdo plave. Takže... Jak je z poloviny sežraný ten... Tady máme, že můžeme to doručit do laboratoře, ale tak já nevím. Nic, nevím. Uvidíme. Tak, podíváme na Kileba, jestli se mu to netopí nějaký simíci. To byl divný souboj. A bylo to pěkně nefér. Slečno, prosím vás, nechoďte do té vody. Ukažme se na slečno. To je chlap, pardon, pane. Ale co tady dělá ta ženská v tom člunu? Proč tam je takhle divně? Gosh. Tak, to mě docela zajímá, co se tam bude dít v té laboratoři. Hello. OK. Páni, díky, ty jste mě konečně přesvědčili. Útulný ostrov ve skutečnosti není tak těžké najít. Na radnici je stará mapa, která vám poradí, jak se tam dostat. Hledejte ve zkátralé kartografické sekci. Hledejte mapu v městské centrum. OK. Tak jdeme hledat mapu. Jopijaj, jopijaj. Takže jsme nemuseli porazit žralka, jenom prostě se s ním trošku pošolichat. A ne, furt špatná, nebuď z toho špatná, máš všechny údy. What the fuck? Ten kuk mu říká, klidně může to zachránit každý den. Are you gay? Are you gay? Are you? Ale pozor, jako Caleb je vyložený jenom na holky. Hele, moc jasně tady nebratříčkuj a běž hlídat. Máš tenek za chvilku, padla hochu. Jak zývá. Dneska si toho moc teda neudělalo. Mě by zajímalo, jestli tady vidět, kolik zachránil simíku. A za chvilku bude povýšený. That's cool. Tak, konec šichty. Zavoláme týdle. Zavoláme týdle. Dáme si jabko. A myslím si, že by mohl jet do hotelu. What happened? Imelda Estrada je nemocná. Je to tady, prostorný útulný ostrov, teď už by neměl být problém se tam dostat. Nevím, který to je. Já nevím.
Otevřel se nám nebo ne? To je krásná písnička, že by to byl tenhle? Ne. Pochodňový přístav. Wow, můžeme tam jet, tak tam rovnou pojedem. Oh my god. Wow, ono se nám odkryl, tak tam nemusíš jezdit. Počkej, proč tam bylo jako, že jede domů? My tady něco máme, to je jako naše? Jupi! Wow. Awesome. No a zase tady je to, žralok. Sice to takový ten, který nic nedělá, ale... Oh, that's cool. Tady je docela dost místa, když se schválně podívám. Co tady můžeme, kde tady můžeme přestavovat? Ne, můžeme přestavit jenom tady ten kousek. A moment, a tady nejde nic postavit. Co je tohle? Tady by taky něco mělo jít postavit. Je tady něco zvláštního? Aha, útulný ostrov. Jako útulný určitě je. Co by mě zajímalo, jestli se tady dá něco najít. A myslím si, že noob, že ne. No, nevadí, tak máme, máme další ostrov. Nevím, z kolika. Máme další, ale tak to nevadí. Je roztomilý, ale nevím, co by tam moji simíci dělali. A ještě kvůli tomu byla pokousaná Audrey. Chudinka. Nicméně, ať se jde třeba šnurchovat, nebo počkej, tak pojď někde tady sami. Je, to je hezký. To jsem se ještě nevšimla. Wow. That's cool. Tak, pojď tady šnorchlovat. Já se na to podívám, jak to vypadá z dálky. Yeah, ono je to zastromkovaný. Wow, amazing. Yippee-yay. Tak, fajn. Audrey to zvládla na jedničku, Caleb volá. Schválně, když jdem domů, kam pojede, jo. Doufám, že pojede tam, kde je to nejblíž. Že nepojede na ten ostrov, nebo na jeden z těch ostrovů. Když se nám patří oba dva. Můžeme ho nějak prodat? Já ho nechci. Já ho nechci, ten útulný ostrov. Kdo se o to má starat? Slušně se vykecává. Dobrý, tak jede sem, tak fajn. Konec testu a pojedeš do hotelu. Šnorchuješ? Šnorchuješ. Good, good. Tak a co jsem chtěla, tak to bylo, že jo, tak jsem chtěla zvětšit ten bazén, tak já se zkusím na to podívat teď. A takhle vypadá už nový bazén, který mi dal teda fakt zabrat, protože to vůbec tady nešlo postavit, protože je to strašně blízko u sebe všechno. Strašně mi to štve a... nevím, je tady nově vodopád. Takhle to vypadá. Nice. A skluzavka do vody. Nicméně si myslím, že to vypadá jako nějaký malý hřiště. A nejsem s tím zcela spokojená, takže to určitě budu chtít přestavit nějak. Uvidíme. Uvidíme, protože to prostě se mi zdá, že to je strašně na sebe namačkaný a už když člověk chce udělat nějaký trošičku větší bazén, tak to dopadne prostě takhle. Tak, chlor, ten je OK. A teďkonc co? Vypnu vodu, hrát si u vodopádu. No. Ty už pojď sem třeba. Do Jimmy's resortu. Na jízce. A asi půjde rovnou přespat. Tady mám chybu. Chybka se floudila. Floudila se chybka. Já to chci vymazat. Yes. That's it. Možná, že bych to mohla ukrojit i tady trošku, ale tak ono ve finále to je úplně jedno. Taky jsem si říkala, že možná by to bylo lepší
líp by to vypadalo, kdyby tady všude okolo byl písek a nebylo by to ohraničený, no něco s tím budu muset nějak vymyslet. Každopádně máme 8 000, ten bazén zase nebyl až tak drahý. Come on. Musela jsem smazat ty věci, co tady byly, protože jinak by se mi to sem prostě vůbec nevešlo. Miki, ty pojď sem, pojď tady sem. Miki, tady máš bar. Halo? On se mi taky přešoupla. On se nějak nemůže zorientovat, ježišmarja. Oprav to. Jakou ona má příležitost? Ou. Ona musí do galerie. Kdo to je? Julia. Nová údržbářka. Awesome, je vidět. Pravářka na úrovni 4. Cool. A teď se podíváme, jak jsou spokojený s tím novým bazenem, i když ono to se to možná ještě neodrazí. Už tam dokonce můžeme hovět, jak je velký. That's awesome. Tak, ty by si mohla možná zavolat kámošce a pak půjdeš kreslit. Já nevím, jak to vymyslím s tím hotelem. Potřeba bych někde víc prostoru pro stavbu. Tak, fajn. Miki už se přesunula. A strašně mě zajímá, jak se tady na tom samici budou klouzat. Je naše plavidlo? Není. Kdo se to tady sakra zaparkoval? Kde je Caleb? Caleb, co tady děláš? Pojď se sklouznout. Pustit vodu? What? Oh, jupi! Tak, jdeme na to. A žuk. No, fajn. no. No, to bylo něco. Ale on má z toho náledovku. A tak to je, protože on má rád vodu asi. Tak, nic. Běž přespat, šup. Tak, co to kreslíme? Co tam dělá ta Rebecca? What the fuck are you doing here, ladies? Jsou dvě udržbářky nový a se pravděpodobně mají stejnou uniformu. Někdo něco rozbil. Tak, kolik ty máš celoživotních odměn? 10 000, that's cool. A já to střihnu, jestli něco bude dít. Tak. A Jamie maluje něco fakt úplně uchvatného. Myslím si, že tohle to si prostě nechám. Mám takový pocit, že už nějaký můj simík tohle to nakreslil, ale je to nádherný. Strašně se mi to líbí. Asi je to Paříž. I don't know. A samozřejmě, jak mě asi všichni znáte, tak ten bazén, jakmile prostě se mi nelíbil, tak jsem z toho měla divný pocit, takže jsem ho trošičku předělala. Tak a teďkon vypadá takhle a myslím si, že to je o hodně lepší, že to prostě tak není strašně viditelný a jak to bylo ohraničený, tak mě to iritovalo úplně doslova. A teď se mi to zdá prostě, že to je takový útulný, hezký bazének a nějak moc jakoby nevysvítá mezi těma ostatníma budovama, že je nějaký moc příšerně velký. A yes, I love it. Tak, jsem spokojená. Tak, Caleb se chvilku probere i Audrey. Tak, 2410 jsme získali. Já si myslím, že se nám to nějak zvyšuje pořád.
Tak zkusíme se podívat na hodnocení hotelu. 4 hvězdičky máme, oceníme péči, kterou tento hotel věnuje čistotě svého bazénu. Děkujeme. Konkrétně jsme se podívali, tak tam na nás čekalo sushi, nic víc bychom si ani nemohli přát, což by byly uchvatné. Gorgeous. 4,5 hvězdy. A nemůžeme uvěřit, že jsme pořád platili za taxíky a drahé restaurace, když jsme přímo u hotelu měli parádní stánek se stejně dobrým jídlem, někdy dokonce lepším. Rozhodně doporučuji. Stánek s občerstveným udělal s mojí linií opravdu divy. Neustále doplňované čínské zákusky byly to nejlepší z celé dovolené. Takže ono jim jde fakt jenom o to žrádlo. Ještě nám stačí takový kousíček k tomu, aby jsme měli hotel na 5 hvězdičkách. Já se ještě schválně podívám. Nastavit směny na recepci. Oni tam jsou všechny. Aha. Správa hotelu. Vylepšit hotel. Režim plánu. Já se schválně podívám, co je tady ještě v těch plánech. Venkovní místo pro oslavy. Venkovní zábava plážové. Venkovní zábava? To se myslím ani nevejde. To už si myslím, že... Oh my god! Vejde? Tak zpět okamžitě. Sem by to fakt nešlo postavit. Oh, co oni chtějí? Venkovní zábava španělské. Já nevím, co tam je. Kdybych aspoň viděla, co tam je. Venkovní zábava. I don't know. Zkusíme teda... Hotelová pláž, to už asi přidávat podle mě taky nemá smysl, ani nevím, kam bych ji přidala. Aby tady bylo víc lidí. Jo, gosh. Tak, ještě klikneme sem. Já to musím nějak všechno vykoumat. Správa hotelu. Vylepšit hotel. Režim stavba, režim nakupování. Režim nakupování? Hm? Aha. Vím, že co oni budou brát jako zábavu k plus, k plusku, aby nám to dalo plusko. Pingpong si myslím, že jsme zkoušeli. Trampošku? Že to je taky strašně přeplácený. Plus? Kde je plus? Nikde, takže máme smůlu. Tak jim se vás ještě lupneme. Nějaký posilovací stroj. To nám přidalo plusko. A nevím, co ještě chtějí po nás. 921. Ale neprodám ho. V žádném případě ho neprodám. Možná, že ještě budeme vytunit tady ten pokoj. Pro VIP hosty. Víte, co teda je pokud pro VIP hosty? Co to tady řve za hudbu? Taková divná, to zní jak MiG-21. To je pop. Hlasitost je nízká. Někdo si fanuje vlasy. Možná, že to byl Caleb. Tak vypadá na Caleba. Jdeš do práce, Caleb, nebo ne? Ne, až za jeden den. Takže by se možná mohl jít posilovat. Pojď tady na toto, dělat chyby budeš. A tady nevím, co bude dělat, se zová Maje. Víte, že by si mohla sníst tu chalu, tak proč ne, tak jo, taky sníme. Co ještě s ním může dělat, dá dárek. Já pak budu se snažit o to, aby se stala zase zpátky normální siminkou. Bon appétit. Oh gosh. Takový divný efekt. Vůbec se mi nelíbí, a když vidíte, že se mění mořskou panu. Dry naše. Rostou jí šupiny. Tak, Odry je mořská pana. A jediný, já nevím teda, jak se dostane zase zpátky, aby nemusela bejt. Ale, já vám ukážu, jak poplave. A tím ukončím tady tu část. A miluju ten bazén. Je úžasný. Hned bych se tam v něm vykoupala. Tak. Odry, naše mořská pana, jde do vody.
A už jsi změnila ploutev a docela by mě zajímalo, jestli to zkusím uložit a zkusím mi změnit barvu těch těch šupin. A odry jsem změnila pomocí master kontrolera stylisty, myslím si, že to jde i normálně ve skříně si změnit normálně třetí úbor, je to v plavkách, tak takhle vypadají ocas, chtěla jsem, aby ho měla do červená, takže takhle vypadá naše sushi rybka Audrey. Je to strašně vtipný a strašně pomalý a nevím, můžeš narchlovat vůbec ještě? Pojď sem, rybo. Jak to, že máš takhle barevný ty šupiny na nohách? Ano, vlastně tady tyhle šupiny, který má normálně, tak ty si myslím, že jsou jakoby udělaný punčochy. A já se s vámi každopádně tady rozloučím, bylo to hodně. Našli jsme útulný ostrov, předělali jsme bazén a odry jsme udělali mořskou panou. A gratulujeme, Caleb získal od rady města Isla Paradiso nový titul profesionální záchranář. Hell fucking yes, takže to se fakt stalo strašně moc. A jak to, že ona nešnorchuje, bitch? Nicméně mějte se úžasně skvěle krásně, hrajte The Sims a miluji vás. Ahoj!